Konstantin Badigin, dobyvatelé ledových moří. Část devátá. Píseň dozněla. Je ticho. Nikdo si netroufá zaplašit kouzlo, která stará píseň vyvolala. Ach, trufane Fjodoroviči, nezdržel se Kotov. Za takovou píseň není líto ani života je silně dojímavá. Vezmi si mě lodi. Budu-li mít zisk dobrá, a když ne, obejdu se bez něho. Pán domu i host seděli dlouho mlčky. Není na čase jít spát? Prohodil posléze Stěpán Kotov, když si všiml, že na kupce jde dřímota. Musíš prominout, Stěpane, odpověděl Amosov. Cestou jsem se velmi utrmácel. Kotov Stěžka našlapuje, zavedl hosta do sousední komory, kde bylo na široké lavici připraveno lůžko. <těž> Je ve zdejším kraji bezpečno? Otázal se Amosov a zívl. O švédech není nic slyšet? Buď klidný, Trufane Fidoroviči nic. Jenom se proslýchalo, že na morském břehu vypálili švédové několik vesnic a klášterů řekl chraptivý hospodář. Můžeš klidně spát. A pokud jde o zloděje, pokračoval, hlídá dvorec jeden z mých mužů. Kotov přistoupil oknu, stěží jim vysunul své velké hrmotné tělo a zvolal. Mitryji, hej, Mitryji! Tady jsem, odpověděl dosy ze dvora. Co si přeješ? Vidíš, Mitryji chodí po dvoře. Ten se vypořádá i s tím nejsmělejším, prohodil hospodář pišně. Klidně spí a neměj strach. Kotov popřál ještě hosti dobrou noc a odešel do své ložnice. Amosovovi průvodci se uložili na noc, kde se dalo. Jeden si lehl na se do vestodole, jiný si podestal v prázdném chrajevě seno na podlaze, páchnoucí močůvkou. Dobrá polovina mládenců ulehla na pryčny dole ve velké světnici, kde obvykle přenocovali po cestní. Vyprávěč a zpěvách Petrucha Rubec zpíval tichým, příjemným hlasem starou písní o Sadkovi. mlčky poslouchali. Petrucha ustal. Už dávno se mu chtělo natáhnout se na lavici a spát, ale jako dobrý vyprávěč chtěl usnout poslední až že už nikdo nebude poslouchat. Naslouchal pravidelnému oddychování junáků a zeptal se. Spíte už všichni, křesťané? Nebo mám zpívat ještě dál? Spívej, Petrucho, ozval se sípavý hlas z kouta. Spívej! Rubec překonal ospalost a zpíval dál. Za chvíli znovu přestal a zeptal se. Spíte už všichni, křesťané? Nebo mám zpívat ještě dál? Odpovědí mu byl tentokrát jen přerývaný dech a chrápání. O půlnoci se probudil předák saveli. Nahmatal ve tmě džber s vodou, dychtivě se napil, položil zpět na místo louče, ležící křížem na džberu, aby do, vlozy, do vody nevlezl čert a vyšel ven. Nějak nemohl usnout v dusné vesnici, světnici. Zatracené potůrky, aby vás bík na rohy vzal. Zaklej savelil, savelý a rozčísl si kosmatou hru. Hospodář chová, odpus bože, i blechy. Kde se jen taková havěť na člověku bere? <kly> Pohled na šedivou bezbarvou oblohu severské srpnové noci, na tmáň okolního lesa a chystal se dospat noc ve storole na seně. V tom na něj zavolal statný muž s ohromným obuškem v rukou, který se vynožil ze tmy. Co kamaráde, nemůžeš usnout, nebo se ti nechce? zaučil velikán. Vyšel jsem si na čerstvý vzduch, ve světnici je dusno. A co ty, proč se tu potuluješ, hlídáš? Uhodl si ji, chlapče, hlídám hospodářův majetek, protože sám žádný nemám odpověděl Hromotluk a usedl na lavici. Sedni si, popovídáme si. Odkud si přijel? Saverý neochotně usedl a odpověděl zamračeně z Novgorodu. Pohledl pozorněji na nového známého a dodal s obdivem. Máš to ale, obušek, aby tě bík na rohy vzal. Zkusil zvednout hlídačovu zbraň, ale udiveně hekl. Unesl bych ji sotva na ramenou a ty s ní točíš v ruce jako s hůlkou. Měl by zpracovat na moři. Sám by spoledě poledě utáhl na Mladík se zachechtal. Býk mě na rohy nevezme. Zkoušel to, ale nepovedlo se mu to. Na moře bych šel rád, ale... Nevěděl, jak dál. Víš, on je v tom totiž háček. Patrně se zamiloval, hádal sa velejí, všimnu si, že jinou zesmutnil. Našel si s nevěstu? Ta myšlenka připadla Savelijovi tak nepravděpodobná, že se dal do smíchu. Co se řektáš? zvolal mrzutě hromotluk. Viděl jsi hospodářovu dceru Varvaru? Kvůli ní tady trčím. Nebýt jí, nezůstal bych tu ani jediný den. Jinoch umlkl, zřejmě rozladěn. Bík tě vezmi na rohy a co hospodář, dá ti svou dceru? Slíbil, že mi ji dá, ale až budu mít peníze. Varvara mě chce? Klesla před otcem na kolena. Má mě ráda dodal téměř šeptem. Jako hlídač do smrti nezbohatneš. Musíš na moře. Za rybí kostí. Přitom řemesle je pánem každý, kdo něco dovede. Tam brzy zbohatneš. Chlapa jako ty vezme každá výprava. Velikán chtěl něco odpovědět, ale náhle zbystřil sluch. Jako bych slyšel hovor. Nebo se mi to jen zdálo? Co říkáš, kamaráde? Savalý chvíli poslouchá. Co pak hospodář nemá psy? zeptal se po chvíli. Psi sebou vzali pastýři, odpověděl tiše hlídač, stále pozorně a Zase slyším lasy. Půjdu se podívat, co to je. Obrstal a několika kroky se ocitl za rohem domu. Když Savelý osaměl, znovu pocítil ospolost. Půjdu do seníku, řekl si. Tak jako tak už nebudu spát dlouho, nebo mám počkat na toho mládence? Opřel hlavu o strubovou zeď a začal dřímat. Savelej neslyšel jemný svist šípu vystřeleného z válečného luku. Ostrý hrot pronikl hrdlem spícího Savelie a zabodl se do zdi. Probuzení bylo strašlivé. Muž sebou škubl, vyskočil na nohy, chtěl křičet, ale z hrdla zalitého krví se ozývalo jen sípání. Potácel se ke dveřím domu, nahmatal kliku, Opšel se celým světě s telem o veřeje, otevřeli a svalil se na Prahu. Stávejte chlapci, je tu nepřítel, chtěl vykřiknout Caveli, ale muži zaslechli jen chrapot a sípot. Raněný předák sebou zmítá na podlaze, kopal nohama převracel se z boku na bok, a na špinavé podlaze světnice se objevila píjení vákre. Petruška Rubec prvý pochopil, co se stalo. Zlomil šíp a vytáhl oba konce z rány. Švédský šíp, chlapci stávejte! zvolal a chtěl vyběhnout na dvůr. Avšak zastavil se a rychle zatarasil dveře pevnou dubovou závarou. A právě včas. Venku se ozval pokřik v cizí neznáme řeči a dupot mnoha Dveře se otřásaly pod údery, které se na ně jenom sypaly. Muži se rychle ozbrojili. Jedni si oblékli drátěné nátělníky, druzí si posadili na hlavu helmy, třetí ohybali luky a napínali na ně tětivu. Nepřátelé se zuřivě dobývali do dveří. Pod ranami sekir se uvnitř světnice odštěpovaly císky. Ještě chvíli a dveře, vyvrácené ze závěsu spadly na zem. Novgorodané se s křikem vrhli na nepřítele. Ruské meče a píky třeskly o měděné krunýře Švédů. Nepřátelé překvapení nečekaně prudkým odporem couvli, avšak rozpaky netrvaly dlouho. Vysoký voják, celý v leskvém brnění, vrhl se s bojovým pokřikem na Rusy. Za ním se hrnuli švéští vojáci a boj se rozpoutal s novou silou. Novgorodané tísnění ze všech stran počali ustupovat. Odvlékli tři těžce zraněné druhy, zaujali postavení úzdi, zasypávali protivníky střelami a házeli jim pod nohy, co se dalo. Z horního patra přispěchal kupec Amosov s v ruce a pán domu Štěpán Kotov. Švédové po zbuzování křikem svého velitele drali se prudce ku předu. Zatlačili po krátkém boji novgoroděny od dveří a vnikli do světnice. Rusové nebyli stočeli divokým útokům a na povel Amosovou ustupovali z hůru po schodišti. Nyní se bojovalo o každičký schod. Postavení novgorodňanů bylo teď o něco výhodnější. Zhora mohli lépe dorážet na nepřítele meči a kopími. Ve světnici zůstalo již jen sedm rusů, nepočítajíc hospodáře a trufana Fjodoroviče. Ostatní byli raněni a nebo zabiti. Hřmotný Stěpan Kotov se neúnavně oháněl sekerou. V jeho silných pažích, zvyklých na těžkou práci, byla sekira strašnou zbraní. Supěl, mlátil se kyrou do helmy švédských vojáků, deroucích se z hůru, a volal po každé zdařilé ráně. Nelez do svaté země! Nedotýkej se cizích příbytků! Nekrať, pohane! Zoufalý ženský výkřik přehlušil náhle bitevní vřavu. Stěpan Kotov se vrhl k oknu. Švédský voják po podvoře v zmítající se hospodářovu dceru, omotav si dlouhé dívčiny vlasy kolem zápěstí. Otče, Míťo, zachraňte mě, volala s pláčem Barbara. Tady jsem, ozval se náhle hmotný hlas. Hlídač Dmitrij Golovňa byl prvním terčem nepřátelské útaku. Byl překvapen z nenadání v ohledlém koutě dvora a obklíčen ze všech stran s vojáky, takže ani neměl čas rozváchnout se svým strašným obuškem. Gustav Eriksson omráčil obraz silným úderem palcátu a srazil jej k zemi. Když se Dmitry probral z mrákot, zaslechl dívčin křik. Zuřivost a taky láska. Zde satero jeho sílu. Sevřel v rukou svůj kýj a vrhl se na veselce. Švéd ani nestačil vykřiknout a skácel se s rozbitou lebkou jeho druzy obklopili s divokým povikem velikána. Tentokrát se však Dmitrij, aby obhájil dívku, oháněl svou palicí velmi obratně. Přehazoval ji hned do pravé, hned do levé ruky a rozdával rány na všechny strany. Za chvíli leželi kolem něho další zabiti švédové. Dmitrij ustoupil k plotu a odrážel švédy, dotírající na něho ze všech stran. Jeho dlouhý obušek ustavičně svištěl vzduchem, a zachycoval rány nepřátelských mečů. Ve světnici útok Švédu polevil. Nepřátelé zasrechli, že se bojuje na dvoře, báli se úderu stýla a mnozí vybíhali ven. Trufan Fjodorovič, ani Stěpan Kotonov však nemohli Kolovňovi pomoc. Se zatajeným dechem přihlíželi nerovnému boju. Míťuško, zachrani, dám ti barbaru za ženu, slibuji ti to před bohem, volal hospodář. Je to junák, ten Dimitrij! Vykřikl, když další meč, vyražený obuškem z rukou Švéda, odletěl stranou blízknu v čepelí. Trufane Fjodoroviči, podívej, co Švédové dělají! Zvolal zděšený jeden z mužů. Dýchal těžce a utíral si krev, řinoucí se zraje na čele. Ukázal k protěžšímu oknu. Vrahové, uniklo Amosovovi. Podívej se, Stěpane. Švédové přivlekli k druhé straně domu několik otepí sena. Jeden z nich se sklonil s křesadlem v ruce, aby se no podpálil. Bylo zřejmé, že nepřátelé chtějí spálit dům i s jeho obránci. Nebylo záchrany. Kdyby byl chtěl někdo z obližených vyskočit oknem, byl by býval proboden píkou. A Mosov se nebál smrti. Bylo mu jen líto, že nesplní úkol, za níž se vydal na tuto obtížnou cestu. Když už mírný vítr začal vhánět do kouř oheň, ozval se strašný bojový pokřik. Nový oddíl ozbrojenců se objevil na dvoře, ale obořil se na Švédy. Nedávají jim na čas, aby se spamatovali. Byli to Karelové. Zburcovaní synkem Kovářovým. Karelští vojáci se obratně byli krátkými širokými meči a pobíjeli nepřátele ostrými píkami s ší a kalenými šípy. Srážka netrvala dlouho. Část švédů v boji padla, ostatní byli zajati. Hned po boji konali Karelové na dvoře poradu. Rozhodovali, co dělat se zajatými švédy. Usedli na trámy ležící v hromadách podél plotu okolo svého vůdce, mladého vojína oblečeného do prostřívřené drátěné košile. Přivejte Ketunena a švédského velitele, Zahřměli ho povel. Před radou se objevil karelský průvodce a Gustav Erikson s rukama svázanýma za zády. Kdo chce promluvit, ozvala se znovu řízná slova náčelníkova. Stal šedivý voják. Opřel se o meč, chvíli mlčel a soustředil své myšlenky. Pak se obrátil k Eriksonovi a zlobně blízko očima. Ať nám cizinec řekne, kde je kovář a staško Tovjutov. Švéd zvedl hrdě hlavu a pomalu odpověděl. Váš ničemný kovář vysí na pevném provaze nedaleko odtud. Pokoušel se na nás své z cesty a strestali jsme ho po zásluze. Vojáci mlčky pohlédli jeden na druhého. Přišel si s mečem v ruce do naší země. Přepadl si dům kováře Tovjutova, zavraždili ho rodiče, ženu a děcko a jeho samotného si pověsil. A to není všecko. Přepadl si ruské lidi, kteří ti ničím neublížili. Mnoho si jich pobil a ostatní chtěl upálit. Zemřeš se šmičkou kolem krku. A ty, pse! Stařec zvýšil hlas a obrátil se ke karelskému průvodci. Prodal si rodnou zem. Přivedl si nepřátele. Pomáhal si zabíjet vlastní bratry. Jsi horší než ten cizí lupič. Buď ode dneška proklet, ty i celý tvůj ničemný rod. Nechť zemře stejně potupnou smrtí, jako švéd. Obrátil se stařec k radě. Ostatní vojáky si ponechám ve své zemi, aby si prací vykoupili svobodu. Skončil jsem. A stařec usedl. Všichni karelští vojáci kývali souhlasně hlavami. Nikdo se neozval proti návrhům šedovlasého vojína. Chce ještě někdo promluvit? Nebo souhlasíte všichni s Mina Minajevem? Oslovil náčelník znova shromáždění. Vojáci mlčky kývli hlavami. Staň se tedy, jak si všichni přejí! Ponesl náčelník slavnostně a vstal. To bylo znamení. Několik karelských vojáků se chopilo Gustava Eriksona a Ketunona a odvedli je ven z dvorce. Všichni si všimli, jak cestou na smrt nesl vysoký švéd hrdě hlavu, když to zrádný Karel plačtivě žadonil o milost a plazil se na kolenou před neúprosnými soudci svými krajanami. Kapitola 17. Uprchlík. Odsouzen se odvedli na vysoký břeh k mohutné borovici, naklánějící větve nad řeku. Zde se strážci utábořili u velikého ohně, aby se uchránili před nočním chladem. Dva vojáci se dorozuměli několika stručnými slovy, vyhlédli si silnou větev, vylezli na strom a upevnili tam dlouhé řemeny se smyčkou na konci. Spěchali, aby měli nepříjemnou práci, co nejdříve za sebou. Ketonen se utišil. Mlčel a rozlížel se na všechny strany jako divoké zvíře chycené do past. Když vojáci ohřívající se u ohně poodešli, aby pomohli druhům, šoural se ketunen pomalu k ohni. Z ohniště, kde hořela tlustá suchá polena, šlehal vysoký jasný plamen a z košile na ketunenových zádech se okamžitě zakouřilo. – Hej, dávej pozor! – křikl na něho voják sedící na větvi. Všichni se obrátili a pohledli na průvodce. Stál trochu přihrden, přihrben a jeho tvář nevyjadřovala nic kromě spokojenosti ohřívajícího se člověka. Je nať se ohřeje, prohodil smířlivě druhý voják. Je mu teď všechno dovoleno. A všichni pokračovali v práci. Děkuji Karelové za laskavost, pravil neočekávaně hlasitě Ketunen. odvděčím se vám, budu-li budu, lůmac, budu moci. Nikdo neodpověděl na ten nesmysl. Ketunen se ještě více přihrbil. Náhle bylo cítit škvařící se maso. Gustav Erikson pohledl pozorně do tváře svého průvodce a pochopil, jakou bolest asi prožívá. Ketunen zpřetrhal přepálené provazy na sežehnutých rukou a skokem se rozběhl po břehu. Bez rozmyšlení se vrhl do hluboké řeky, zahalené raní mlhou. Dva ze strážců vypustili za uprlíkem několik šípů z luku, a pak naslouchali. Z řeky se ozývalo pravidelné šplouchání rychle se vzdalujícího plavce. Ketunen usedl u velkého modrého jezera a ponořil spálené ruce do vody, chladné jako led. Z jeho rukou prsou se vydral protáhlý sten a Karel se poděšen ohlédl. I vlastní dech mu nyní připadal příliš lučný. Zdálo se mu, že vysoké borovice a smrky stojící jako stěna kolem jezera Stahují své větve jako křivé spáry, aby se ho zmocnili. V dálce, uprostřed černých stínů, kde se hladina jezera, hladká jako sklo, ztrácela v hustém rákosí, jako by se hýbalo cosi velkého, strašného. Vodník, pomyslel si náhle Ketunen a přimhouřil oči. Horečně se rozpomíná na modlitby a jména katolických svatých. Ale jako na schvál, ho nenapadla žádná spásná modlitba vytáhl ruce z vody a spěchal dál. Po několika hodinách obtížné cesty lesními bažinami a mokrými mechovisky cítil se uprchlých zcela vysílen. Ale strach před smrtí jej štval dále, stále, dál a dál. Již se ani neohlédl na proklaté jezero. Pustil se hustým pralesem a s námahou si razil cestu k velikému zálivu jezera Vigu, kam před 24 hodinami přivedl švédský vojenský oddíl. Popálené ruce mu stěžovaly chůzy. Pružné větve křoví jej nelítostně šlehali do tváře a rozdírali bolavé ruce, často bolesně vykřikl a široce rozevřel oči. Ketunen šel po čerstvé medvědí stopě. Velké zvíře tudy prošlo zcela nedávno. Tráva, pošlapaná medvědem, se dosud nakláněla. V tu stranu, kam se zvíře ubíralo, a kam svými tlapami ohnulo. Ketunen spatřil u cesty nedávno rozbořené mraveniště, zbytek medvědího oběda. O něco dále se prostírala malá, podupaná lučina. Medvěd hledal borůvky, uvažoval nahlas Ketunen, a díval se na rozmačkané, modročerné, šedě ojíněné plody. Po několika dalších krocích spatřil Karel kmen suchého stromu s čerstvými stopami po strašných medvědích drápech. Bylo zřejmé, že se zvíře bavilo tím, že válelo kmen z místa na místo. A však co je to tohle? Nezvyklé, pronikavě drnčivé zvuky přiměly uprchlíka, aby se nasastavil. Naslouchal. Zvuky se znovu a znovu opakovaly. Ketunen nevěděl, co to je. Nikdy tak strašlivé zvuky neslyšel. Po několika krocích však pochopil. Bouří povalený kmen vysokého stromu s dosud zeleným listím, byl na konci rozštěpen na několik dosti tlustých prutů. U něho stál na zadních nohách veliký hnědý medvěd. Chytil vždy oběma předníma nohama za jeden prut, přitáhl jej k sobě, sehnul jej až k zemi a pak pustil. Pružné dřevo se vymrštilo, udeřilo do zbytku tkmene a vydávalo zvuky, které tak poděsily ketunena. Zvířeti se zřejmě zábava líbila. Pokaždé, když se dřevo vymršťovalo, naklánělo hlavu a přibližovalo uši k lesnímu hudebnímu nástroji. Medvědí housle, pomyslel si s úsměvem Ketunen. Bez nohy prošel kolem zvířete. Medvěd, zabaven hudbou, si ho ani nevšiml. Ketunen postupoval přímo k cíli. Propadal se co chvíli až po kolena do jam, naplněných špinavou vodou a zarostlých mechem a trávou, a prodíral se v lesní houští, nemohla chránit zrak před údery pružných větví. Rozbřehlá bahniska a hromady šedého kamení nasvědčovaly, že se blíží k velkému zálivu jezera. Při cestě se objevovala malá, mělká jezírka, zarostlá ze všech stran zelení. Na bahnitých březích bylo co chvíli vidět kulaté stopy losa. Veliké jako talíř a o něco menší a mělší stopy losí srny. Několikrát zasechl ketunen duté řičení losů. Mm, mm, znělo někdy docela na blízku, jako by někdo hůčil do prázdného stověderného sudu. Když šel kolem lesního jezírka, zasechl ketunen hlučné šplouchání vody. Vyhlédl mezi větvemi křovin, zakrývajících jezero jako nepropustná zelená stěna a spatřil velikého losa stojícího ve vodě. Veliké zvíře sklopilo uši a ponořilo hlavu hluboko do vody. Zdálo se, že na dně jezera něco hledá. Pak zvedlo z hlavu a s chrupotem silných zubů začal jako kůň přežvíkovat stébla a kořínky nějaké rostliny, zatímco voda v zůčivých pramenech stékala z hlavy a hřívy zvířete. Dokud los zálibně požíral potravu, co chvíli skláněje a zv, nebo zvedaje hlavu, Díval se Ketunen žádostivě na jeho mohutný čenich. Masitý horní pisk losa je velmi chutný a je v karelských lesích znám jako výborná lahůdka. A když si Karel představil krátký losí chvost, pokrytý dlouhou srstí, upravený jako pečínku, a ucítil v duchu její vůni, vstoupili mu do očí slzy. Když se los nasytil, postoupil hlouběji do vody, ponořil se, a začal plavat až šplouchat se v jezer. Co by byl nyní Ketunen dál za zdravé ruce? Byl by dovedl zvíře zabít. Hlad totiž trápil uprchlíka stále prudčej. Vystoupil z pobřežního křoví a šel se skloněnou hlavou dále. Po necelých deseti krocích spatřil u první uprchlých palouk celý zarostlý malinami se zralými červenými plody. Jindy by byl Ketunen pohrdl takovou potravou. Avšak nyní už déle nedovedl snášet hlas. Hlad padl na zem, ústy trhal plody a nemohl se nabažit šťamnatých sladkých malin. Chrstění křoví a supot velkého zvířete odvrátili ho pozornost od jídla. Ketunen zvedl hlavu. Sela blízko vedle něho oškubával jiný rost výhonky mladých břízek a osik. Zvíře zaklánilo úzkou protáhlou hlavu s černýma, živýma očima, přidržovalo tlamou vršek stromku a rychle okusovalo listí. Ale třeba, že byl los hodně velký, nedosáhl k listí na vyšších stromech. Použil proto chytrosti. Hrudí nalehl na břízku, z níž by byla pěkná ojprovůz, ohnulý k zemi, až mu ležela pod břichem, a tak se dostal k zeleným šťavnatým větvičkám. Zvlášť lačně oškubal los vršek stromku. Pak jej pustil. Vříska se zvolna narovnávala, ale jak žalostně nyní vyhlížela. Jako já, pomyslel si Ketunen při pohledu na holou vřízku a bolestně si pozdechl. Nejsem ani živ, ani mrtev. Los potřásá je hlavou, sedící na krátkém silném krku. Chodil od stromku ke stromku a rychle ožírá zelené listí. Supěl a harašil větvemi, nijak se neolíže na své okolí. Pro Ketutunena znamenal každý krok utrpení. Chvíle mi upadal téměř do bezvědomí, ale přece šel stále dál. Mezi větvemi křovin prosvítla mítina. Ketunen dlouho zíral na stojící tam chalupu, nejsa téměř schopen úvah. Sebral poslední síly, Vystoupil z lesa a kráčel k velké chalupě sroubené strám. Tady žijí Karelové, pomyslel si radostně. Jsem zachráněn. Hospodáři! Hej, hospodáři! volal Ketunen a vystoupil na schůdky. Nedočkav se odpovědí, obšel se od dveře. Veřeje se otevřeli s protáhlým skřípotem a Ketunen dychtivě překročil práv, ale okamžitě se s hrůzou zastavil. Na podlaze světnice leželi v zaslých kalužích krve mrtvoli kovářových rodičů a jeho ženy s nemluvnětem náručí. Vrahové! Já jsem vrah, vykřikl Ketunen. V zoufalství vyběhl z domu a bloudil sem a tam po palouku. Svědomí hryzlo Ketunena jako divoké zvíře. Nedovedl se spamatovat. Hledal pro sebe ospravedlnění, avšak nenacházel je. Snažil se usilově přesvědčit sám sebe, že není vinen, ale nedokázal to. Zdálo se mu, že se i stromy na něho dívají svíčitkou, že se jejich koruny kolébají a s těžkými vzdechy žalují. Ketonen se dopustil špatnosti. Ketonen se dopustil špatnosti. Strach ze smrti s novou silou přepadl uprchlíka. Neuniknu. Jsou mi v patách. Smrt je neodvratná, drmolil a divoce se rozlížel na všechny strany. A já chci žít, chci žít, zasklípěl ketonem zuby. A budu žít, ať zemřou ostatní. Toha po životě všechno přehlušila. Náhle jej napadla spásná myšlenka. Zastavil se a pohledl na koruny smrků. Zachrání mě vítr a oheň. Vítr svane směrem k ním. Potlačil strach, znovu vešel do stavení a snaže se nehledět na zabité přistoupil k peci. Rukama téměř neživýma vyněl louč a z vyřezávaného skřipce a svíje se prudkou bolestí počal prohrabávat popel v peci. Pod popelem zůstaly doutnající ohárky. Ketunen nakladl na červené uhlíky suché vrbové proutí, rozmichával oheň a s potěšením pozoroval kýžené plamené jazíčky, které brzy na několika místech vyšlehly. Když se proutí rozhořelo, Vytáhl je z pece a nohama je posunul do kouta. Do jasně plápolajícího ohně házel suché třísky a navrh položil několik smolných smrkových polínek. Když se proutí rozhořelo a on se přesvědčil, že plameny již neuhasnou, otevřel zalikaje se kouřem, okna, aby se oheň ještě lépe rozhořel a zcela vyčerpán vyvrávolá z domu. Chci pněte, schořte jako tyhle ruce, ale ketunena nedostanete. Ketunen měl horečku. Chvíli mi se třeba se zimou, chvíli mu bylo horko, jako by byl oblečen do kožichu a seděl ve vytopené lázni. Chtělo se mu pít. Oli Olízl si suché rty a šel hledat vodu. Vzpomněl si, že někde blízko za teče průzačný potůček. Těžce došlapuje na nohu, kterou si vyvrtl v lese. Prodíral se uprchlých hustým křovím. Bujné březové mlází se rozestoupilo, hustě obrostlé větve se prohnuly, avšak okamžitě se opět zavřely a pohltily ketunena. Zatím se oheň ve stavení stále více rozhoříval. Ze dveří i oken se nyní valil hustý černý kou. Čerstvý vítr volně proudil světnicí a rozmýchával požár. Plameny si razily cestu ven. Obrovický ohnivý jazyk pronikl otevřenými dveřmi a uchvácen větrem šlehl vzhůru. Šindelová střecha se vznítila. Celý dům se proměnil ve velký ohnivý sloup, a suché smrkové trámy zapraskaly. Rozžavený vzduch stoupal k staletým smrkům a borovicím rostoucím kolem stavení. Jihličí na stromech rázem ze a zvadlo. Drobné větvičky zapraskaly a počaly se kroutit. Na velkých větvích se na kůře objevila smůla. Ká, krá, ozvalo se úzkostlivé krákorání. Starý havran, prudce mávaje křídly, přelétl mítinu, aby se zachránil před ohněm a usedl na jeřabinu rostoucí těsně vedle břehu. Stromeček se zakolébal pod těžkým ptákem a Havran dlouho mával křídly, aby udržel na větvi rovnováhu. Za Havranem vzlétla do výše rozmanitá ptačí čelátka. Ptáci věcíce neštěstí kroužili s pronikavými skřeky nad lesem. Z vyskočil na palou zajíc. Stoupil si na zadní nohy, dlouho stříhal ušima, rozlížel se a poslouchal. Lučný třesk, který se ozval od hořícího domu, postrašil zvířátko. Zajíc uskočil stranou a odhopkoval do vysoké trávy. Požár vyplašil i rosomáka. Opustil svůj útulný pelech v romadě šedivých kamenů, vyběhl na mítinu, zvedl úzký medvědí čenich, a zůstal chvíli stát. Avšak zavětřil nebezpečí a střelbitě se opět ukryl. Brzy se opět objevil s mládětem v zubech. Pomalu, jakoby rozhořčen, přeběhl rosomák na svých krátkých nohách palouk. Položil mládě na břeh mezi kořeny velkého stromu a běžel pro druhé. Když se Ketunen vrátil na mítinu, stály trámy stavení v plamenech. Ha, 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 ozvalo se Hugo tu požáru. Ha, ha, se brzy smál, brzy plakal a běhal sem a tam po vřesovém koberci palouku. Hej, větře, vykřikl, otočí se proti vzdušnému proudu a zvedl do výše své zmrzačené ruce. Hej, větře, nes oheň na svých křídlech daleko, stále dál. Neuhni větře ze své cesty. Strhávej se stromu listí, jehličí se smrků, der, na, na loukách oškubej květy, stébla travinám zlom, v řekách zvyš písek a bahno, k hladině lesklé je žeň, nesnesitelným žárem pukla, s hlasitým praskotem kůra staletého smrku. Strhliny se vyvalila přisky, se v několika tenkých stružkách, které se okamžitě vzněly a změnily v ohnivé nitě. Rozbouření ohnivý živel teď naháněl Ketunenovi hrůz. Žár ho zahnal pryč z palouku. Vypotácel se na břeh jezera, nespouštěje je oheň z očí. Pak se otočil k požáru zády a dal se pomalu podél břehu proti vět. Když ušel asi verstu, vzpomněl si, že je na dlouhém a poměrně úzkém poloostrově. Obejít celý poloostrov po břehu až k šlunům, které tam zanechali švédové, byla daleká cesta. Půjdeli napříč výběžku, hodně si nadejde. Hustého, neproniknutelného lesa s bažinami a divokou zvěří se Ketunen nebál. Cítil se v lese jako doma. Napadlo mu, že vojáci nechali v čunech velkou zásobu jídla a dále neváhal. Bystré oko lovce objevilo v pobřežních křovinách sotva znatelnou stezku prošlapanou zvěří. Podle stromových kmenů a mraveníž zjistil, kde leží sever, vytkl si směr a zamířil do hlouby lesa. Karelové nepůjdou po mé stopě, budou se bát ohně. Nechytí ke tunena, utěšoval se uprchlík, naslouchaje větru, který šuměl v korunách stromů. Budou zachraňovat sebe a své děti. Všichni se přece ohně bojí. Zapomněl a nečekaně zavadil oteklou s černalou rukou o tenkou březovou větev. Au, zaskučil svý jeje se bolest. Bolest se zvolna utišila a Ketunen se vydal s žalostným vzdechem na další cestu. Po několika krocích se zastavil. Oko lovce stopaře zahlédlo, co si podezele. Přes cestu byla stuha napjata nit <coughs> z bílých koňských žíní. Jen zcela nepatrně se lesknoucí v zelení. Lovec si prohlédl samostříl, dobře ukrytý v křoví. Zbraň byla umístěna vysoko. Byla jistě nalíčena na velké zvíře. Ketonen si prohlédl luk, vyrobený z větve suchého modřínu, dlouhé asi jeden sáh, a pevnou koženou tětivu. Silný šíp, dlouhý půl lokte s ostrým železným hrotem, ležící v dřevěném žlábku, vyhlížel hrozivě. Lovec věděl, že takový samostříl smrtelně zraní losa a medvěda a šíp proletí skrz naskrz vlkem nebo jelenem. Stačilo, aby zvíře zlehka zavadilo o téměř neviditelnou nit a ze samostřílu vylétla smrtonosná střela. Ketonen opatrně obešel léčku. Kovář byl dobrý lovec, řekl nahlas, ale musím si dát pozor. Dobrý lovec neklade jen jedinou nástrahu, nejbrž několik. Šel pomalu a pozorně prohlížel každé křovisko, každou zlomenou větvičku, každé sešlápnuté stéblo. U velkého starého smrku se zářezi ve tvaru trojzubce se zvířecí stopy setkávaly s lidskými a stezka byla zetelnější. Zde ucítil Ketunen znovu pach spáleniny a dohadoval se, že tu lidé vypalují kus lesa, aby získali ornou půdu. Pak s kou. Také zde rozmíchal vítr obrovské požáry a dým se valil v nepřetržitých modročerných uchvalcích. Uprchlí se zastavil a uvažoval, kterou cestou se dá. Ketunen se bál kouře, a proto se rozhodl, že půjde oklikou. Avšak dostal se do neprostupného maninového houští a musel se vrátit zpátky na stezku. Znovu si ji prohlédl. Byla dobře prošlapaná a zdálo se, že vede k poli. Vzpomněl si, že na druhé straně pole se táhne bažina a rozhodl se, že po se proběhne spáleným lesem. Šel rychle, snažil se nedýchat. A počítal každý krok, aby nesešel z cesty. Zdálo se mu, že dým řídne. Ale měl bych už být na konci, pomyslel si. A v zápětí narazil na kmen stromu, který zatarasil cestu. Ketunen odbočil doprava. Avšak také zde kmeny a kořeny stromu v celých hromadách. A vlevo tomu bylo právě tak. Ketunen se vrátil. Po několika krocích se začal dusit. Dým byl stále hustší a štiplavější. Karel ztratil nad sebou vládu. Odbočoval hned vpravo, hned vlevo, ale všude narážel jen na kameny a kořeny vyvrácených stromů. Stezka se ztratila. Spola zadušen, potácel se ketunen bez hlavy v neprůhledném kouři, pak se prudce rozkašlal a svalil se na zem. Poslední, co spatřil, byla jeho matka. Stála prostovlasá na větkých cchůcích před rodným domkem. Silný vítr jí čechral šedivé vlasy. S planoucíma očima. S kledbou na rtech. Hrozila komusy kostnatou rukou. Z načených prsou vyčnívala rukuje širokého dlouhého meče a krev rudými struškami stékala po odzeném dřevěném závradu. Ketunen okamžitě poznal ten meč a zaskřípal zub. Byl to meč Gustavo Eriksson.